Já vás hrozně moc zdravím u nového videa. Dneska se chystám do Prahy, budu mi dělat piercing, prosím vás. Tadyhle jsem se rozhodla, že se nechám píchnout ucho. Já vůbec nevím, proč jsem se rozhodla do té chrupavky jít znova. Budete mi říkat, že jsem to neměla dělat, že se to dlouho hojí. Já to vím. Já jsem tady měla tenhle ten trágus, co si pamatujete, mám to i natočený. A hojilo se to 2 roky, takže vím, do čeho jdu, ale mně se to prostě tak hrozně moc líbí. Já mám dneska v Praze nějaký schůzky, takže to spojím a pak jdu vlastně ve 4, jdu na piercing, tak vás tam asi vezmu s sebou, pokud se nebudu moc stydět, vytáhnu kameru. A držte mi palce, no jako vůbec nejsem nějak ve stresu, vůbec to jako nevnímám, ale až tam přijdu, tak podle mě tam je padne. Jinak včera jsem nasadila 4. dlahu už a trošku to v noci tahalo. Já to dělám tak, že vždycky, když mám novou dlahu na ty rovnátka, tak si ji nasazuju na noc. Protože začínám jakoby novou dlahu z pondělí na úterý v noci. Protože ty zuby, když to nasadím, tak trošku tahaj. Jak je úplně nová ta dlaha a ty zuby se jako rovnají, tak to trošičku táhne. A já bych celý den prostě nebyla v tom diskomfortu, to nebolí, to prostě jen takový jako... Ne, ani není nepříjemný, to prostě takový, jakože vás to trošku táhne. Není to jakože bolest žádná, jo, to ne. Tak to dělám tak, že si je nasazuju na noc, abych to jakoby zaspala a ráno už mi to vlastně vůbec jako netáhne. Takže takový tip pro vás, pokud taky máte neviditelný rovnátka. Ale dneska teda, vždycky když se nasadím nový, tak trochu víc šišlám. No, jinak mám nasazený nový žebříček, tadyhle je. Je teda obvěšený ručníkama, protože jsem se před chvilkou sprchovala. Takže, ale teďka běží a je teplounkej a krásně to suší ty ručníky. A konečně už to tady nemám pověšený na tom sprcháči. To mě hrozně rozčilovalo. Ta koupelna vypadala hrozně jako neuklizená, protože tady visely furt ručníky. Jak se sprchujeme, tak aby nebyly mokrý, tak jsme tady věšili a sušili. Teď tady konečně máme ten žebřík, ale musím poprosit Filipa, aby ho udělal ještě v druhý koupelně, protože namontovat to bylo celkem takový jako složitý a vrták se mu kvůli tomu rozbil a kupoval si speciální vrták do kachličky, aby mu ta kachlička jakoby nepraskla, ale nemůžu ho dokopat, aby udělal tu druhou, já vám ukážu i v druhý koupelně. Jo, tady ten druhý žebřík, ten teda leží pořád na zemi, ale bude tady takhle mezi tím toaleťákem a futrama. Takže tadyhle bude viset. Akorát říkám, do těch kachliček je potřeba speciální takový vrták. A ta vrtačka, aby to prostě neprasklo ta kachlička, tak tam je takový speciální ostrý vrták. Ukážu vám, jak nám dělal pán šikovný sprcháč, když nám dělal. Tak ten vrták samozřejmě neměl a dopadlo to takhle, že mu tadyhle rupla kachlička. Super. Jsem byla hodně naštvaná, když jsem to viděla. No a já jsem se dneska trošku odvážila srtěnkou. Vybrala jsem takovouhle hodně výraznou, tmavou, fialovou, podzimní barvičku. Kdyby se zeptali, co to je za rtěnku, tak vám to ukážu. Protože se mě to často ptáte, co za rtěnky používám. Tak tahle je tekutá, je od Sephory a je to odstín 27, jo, takhle vypadá. Já tenhle z těch mám 3 a jsou fajn, hrozně dobře držej. Momentík. Jo, mám tyhle z těch 2 ještě, tahle je taková na fialově, ale ta je taky moc pěkná. A tahle je taková nude, tahle je 23 a ta růžová je 87. Jsou skvělý. Ale jinak já používám na rty hodně tušky, protože mě vyhovuje, jak držej. Já si pamatuju, když jsem byla ještě malá holčička, tak si pamatuju, že mamka se malovala a vždycky se dávala tou tuškou takhle jenom tu konturku a pak to vyplňá rtěnkou. No, taky používám konturky, ale vyplňuju si s tím celý ten red a používám, mám moc ráda tušky od Trendy Dub, tyhle ty. Jo. Jsou skvělý. Mají vždycky vyprodaný, oni stojí pár korun a jsou fakt kvalitově úplně srovnatelný s těma dražšíma. No jo, já si jdu vysušit vlasy, protože mám takový ještě vlhký. A za chvilku vyrazím do té Prahy. Jsem nervózní. Tak já už jsem na místě. Už jsem před piercingovým studiem.
chystám se dovnitř a... doma z piercingu, konečně mám foťák v ruce a ta kvalita bude trošku lepší, ukážu vám, jak vypadá piercing. Nechala jsem se teda píchnout Helix, jmenuje se to Helix, tady do ucha. Hrozně se mi líbí, jak to vypadá. Dejte mi vědět, jak se vám líbí, mně se líbí moc. A asi vás samozřejmě bude zajímat, jestli to bolelo a všechno okolo toho, takže musím teda být upřímná, bolo to docela dost. A na druhou stranu to je taková rychlá bolest, jako je to hnedka pryč. Vlastně zabolí to jednou, když to jako prostrčí tu jehlu a pak po druhý to zabolí, když prostrkuje tu náušnici. A teď mi to teda taky hodně bolí a půjdu si to vyčistit. Mám to čistit solným roztokem, ten bohužel doma nemám teďka, zítra musím do lékárny, ale mám tady od Linky tenhle ten spray do nosu, který má v sobě mořskou sůl, takže to použiju. A musím si koupit heřmánkový čaj a budu si dělat obklady a budu doufat, že to dobře dopadne a bude se to rychle hojit, ne tak dlouho jako tenhle ten trágus, který se mi hojil 2 roky. A měla jsem tam kyloidu, takovou kuličku, bylo to hnusný a bolilo to. Tak doufám, že tenhle ten náušnice, tenhle ten piercing dopadne líp. A dala jsem si na tohle to ucho, protože mi tohle to ucho přišlo už takový jako plný náušnic a tohle to bude prázdný. Ještě jsem přemýšlela na druhou náušnicí, ale to jsem už pak nesebrala odvahu o tomhle tom. Ahojda, díky moc, kamero, pojď sem, pojď zpátky. Tak, to je lepší. Už je ráno. Noc byla s piercingem úplně šílená, co to tady mám. A protože já ráda spím na boku a asi půl roku, možná díl, budu spát na jedné straně, na týdle, protože tady se samozřejmě hojí. Ale ráno mi zazvonil budík a já jsem jako, že jo, automaticky jako otočila hlavu. A to byla taková bolest do toho polštáře, jak jsem se otočila na ten telefon. To byla hrozná bolest. A dneska jsem byla v krámě a byla jsem si vyzvednout balíček a měla jsem na sobě roušku a zase se mi to tam zatrhlo. To jsem vůbec jako si neuvědomila, že ta rouška, že to tam vlastně mi bude dost jako překážet, no. Že jsem možná vybrala špatný období dávat si piercing, ale to nevadí. Šílený úplně. Jak to jde? Šílený to je vlastně, šílený. A, ty máš teprve 2 díly z 8. Ne, jako to tady bude až 4 hodiny. Flípek dělá... Já jsem si koupil vrták do skla, tím to absolutně nejde, takže se pokouším vrtákem do betonu a bez příklepu to nejde, takže se musím opatrně, aby mi to nepraskalo. No, tady to naštěstí není vidět, protože ten držák, to by... Co je tohle? Problém by byl, kdyby to sjelo takhle, ale tady bude ten držák, takže to nebude vidět, když je malá prasklinka, jinak to nejde. Aha, ty si to takhle chladíš, jo? K tomu. No, to se musí chladit, jak se to spálí. Uh-huh. Bolí mě celý záda v kříži. Ale bude žebřík. Dneska mám uklízecí den a Filip se právě rozhodl, nebo já jsem ho zkoušela přemluvit, aby přivrtal tenhle ten žebřík, který jeden už visí. No, takže tak. A já dělám boloňské špagety. A sní se slyšíte. My jdeme baštit, tady máme boloňské špagetky. Já vám přeju krásné pondělní ráno. A pokračujeme v tomhle svém vlogu. A my jsme vlastně měli moc hezký víkend spolu s Filipem a s Nelinkou. A teďka teda začíná zase týden, venku je ošklivo. Ale co jsem vám chtěla dát takový tip, tak mně přišel nový kalendář adventní. Který je teda označky Waterdrop. Já jsem ho měla i minulý rok, samozřejmě byl jiný, vypadal jinak, ale měla hrozně pěkný věci vevnitř, který do dneška, mimochodem i tady to mám, využívám, což je třeba tohle, takovýhle potácek tam byl minulý rok. A přijde mi fakt jako totální psycho, že už je zase nový rok tady, nebo nový, další Vánoce, a že jsou zase jako tady, protože já si opravdu pamatuju úplně přesně, že ten kalendář tady byl a přijde mi to, jak by to bylo prostě včera. Ale vy to máte asi stejně, ten rok utekl takhle a nikdo nevíme jak, protože prostě korona a všechno možný. Takže vám ho ukážu, fakt moc hezky. Ukážu vám ho. Tak tady je, já se odsunu, ať ho vidíte. Tento rok má fakt krásný motiv, pokud se nepletu, tak minulý rok byl červený. Ten rok je takhle starorůžovej. Některé ty okýnka jsou fakt obrovský, takže vidět, že tam byla nějaká skleníčka nebo něco takového typuju. A tady takhle jsou políčka, některé jsou úzký a je to fakt jako taková krabice obrovská. Pokud byste ho chtěli pořídit,
nebo nějaký jiný třeba dárek někomu k Vánocům, tak mě pořád platí moje slova, teď nově naskočila. Protože mě chodily otázky jako Aničko a do konce roku ještě bude jako kód, tak asi se teda koupit samozřejmě vánoční dárky. Tak teď máte šanci, ten kód je Snow and Shule, protože oni mají na stránkách novou limitku Snow. Teď se můžete podívat a platí to do 21. listopadu. Takže nakupte, pokud budete chtít. Mimochodem mám trošku špatnou zprávu, je to vlastně, kolik to je? Zhruba týden. Od toho, co mi píchali piercing. A já s ním mám trošku problém. Já jsem vám to říkala už na Instagramu. Ale mě to prostě... My jsme s Lininkou měli takovou malou nehodu, protože já jsem se k ní ohýbala dolů, jsem se jako klekla k ní a chtěla jsem jí obejmout. A jak jsme se obejmuli, samozřejmě touhle stranou, tak její vlásky se zamotaly do toho mýho nového piercingu. A ona jako jak... viděla, že jsem jako zakřičela, tak začala plakat. To hrozně bolilo, jsem jako tak vyjekla. Ona začala plakat a jako měla tendenci jako tou hlavou škubat. Takže mi vyškubla ten piercing jakoby dopředu. A já jsem psala ty svoje piercerce, kde jsem byla na piercingu, co s tím mám, jako mám dělat, jestli mám posunout dopředu. Nebo to mám nechat bejt, tak ona říkala, že to mám teda zkusit posunout zpátky, protože ta tyčinka vlastně už vůbec nebyla vidět a nebyl tam prostor to jako čistit. Takže jsem to posunula dopředu, no a od té doby mi to ucho napuchlo. Bolí, je horký, na dotek jako vůbec nemůžu se do toho dotknout. A upozorňuji, na tom vůbec jako nespím, jo. To není, že bych na tom spala, že se mi to udělalo, to jako na to si fakt dávám pozor. A hrozně to bolí teda, no, takže se na to dávám betadín, může to být takový celý špinavý. Od té dezinfekce je takový rudý, vidíte to, jak je červený. Takový horký. Musím vám říct, že to je lepší. Kdybyste viděli, jak to vypadalo před dvěma dny, to byla katastrofa. Takže to mažu betadínem a taky na to dávám odvar z řepíku na vatový tampon, to vždycky namočím, přiložím a čekám. Tak uvidíme, jestli to pomůže. Já jsem si chtěla koupit Framicoin, vy jste nejvíc doporučovali Framicoin a ten je na předpis. Můžu se nechci za svou doktorku a kvůli tomu chodit, no uvidíme, no, jak to dopadne. Jenom jsem vám chtěla říct, že já mám vždycky prostě nějaký problém s něčím. Pokaždý, ať jsou to zuby, barák a tak dále, tak mám vždycky nějakou komplikaci, kterou většinou nikdo jiný nemá, takže i tentokrát to nebylo jinak. A už jsem vám říkala, že Lince budu vyrábět adventní kalendář, který vlastně budu vyrábět sama, budu plnit sáčky, tak chci to všechno připravit, takže bude samozřejmě prvního. Ještě to připravené nemám, ale mám ještě docela dost času, skoro 2 týdny do prosince, ale musím sehnat venku nějaký klacíky, protože jich chci udělat, že vezmu vlastně nějaký provázek a nazbírám venku klacky a já ji z toho vyrobím jako stromeček a na to budu věšet ty pytlíky. Mě to ukázala kamarádka na Pinterestu, to vypadalo to hrozně hezky. Já jsem právě původně nevěděla, kam to mám dát, ty sáčky, jestli to mám jako dát na poličku nebo prostě jen tak někam položit, nebo aby to hledala podobně, nevím. Ale tenhle ten nápad s tím stromečkem se mi fakt hodně zamlouval. A žebříky v obou koupelnách jsou připravený, tady je. Filip to včera krásně zvládnul, nakonec trvalo mu to, víte jak dlouho? 4,5 hodiny mu to trvalo. Já teda rozsvítím, ať na to vidíme, tak. Je moc pěkný to, koupili jsme teda jiný nakonec. Vy víte, pár videí zpátky jsme koupili žebřík špatný, že nám tam neseděl a typově nebyl správně, takže jsme koupili tentokrát tenhle ten. Byl hrozně levnej, fakt stál kolem 1000 jeden. Myslím, že jsme ho koupali v Bauhausu nebo v Obi, se nejsem úplně jistá. Je takhle matný, chromový. Vybrali jsme chrom, protože se krásně hodí k těm detailům, který tady máme. Kolem kachliček, jak já jsem zapomněla, jak se tomu říká. Ale už tě víte, co myslím, tady to je taky takový matný. Držák na toaletní papír je taky matný. Takže se nám to sem krásně hodí a ta šedá má takový podobný odstín jako ten mramor právě. Moc se mi to líbí, dáme Filip dokonce dál časovač. Ten mi nastavuje, že vlastně po každý den v 6:30 se mi to spustí a lidem se to nahřeje ručník, protože ona se nechodí koupat kolem zhruba tý 6:30. Takže když vyleze z vany nebo ze sprchy, tak má krásně teploučký ručníček na sobě a pak ho tady pověsím a vypíná se to samo. Ten žebřík nějak kolem 8:00, 9:00, že se prostě vypne. No, takže takhle vypadá náš nový žebřík, koupelny jsou konečně teda kompletní, bych řekla, už tady není co dělat, je to fakt jako finál, není tady co jako dělat. Jinak nám v baráku už zbývají pouze posuvné dveře udělat a to zase asi bude trvat trošku díl,
protože to je komplikovaný, ale žebříky máme hotový konečně. Konečně ty ručníky nebudu věšet takhle na sprcháč, to mi hrozně moc vadilo a nevypadalo to vůbec pěkně. A já se s váma teda rozloučím pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, dejte mi dole like, udělá mi to radost, odebírejte můj kanál určitě, všimla jsem si, že nás tady je 75 tisíc, udělá mi to velikou radost a mějte se moc hezky, můžeme se vidět zase na Instagramu, takže můžete z tohohle videa skočit na Instagram a podívat se, co tam je novýho, mějte se krásně, mám vás moc ráda a uvidíme se zase příště, ahoj! Já se připravím v kouzelný školce, ahoj!